Krásné ráno, krásné dopoledne, odpoledne, večer, kdykoliv nás posloucháte. Moje jméno je Adéla a vítám vás u dalšího podcastu Timmy Talks. Dneska tady máme highlight projektu. Přišly za mnou holky z Doběnky. Kačí, ahoj. Ahoj, děkuji moc za pozvání. No, my děkujeme, že jsi přišla. A Maggie? Ahoj, taky děkuji za pozvání. A Kačku uznáte, ta si s náma povídala o Finsku a taky ji hodně zmiňovali v díle Tanzánie, takže určitě na ní mrkněte, je nabitej zajímavýma informacema a zážitkama. Maggie je tady náš nováček, jak se cítíš, Maggie? No teď se mi úplně rozbušilo srdce, jsem nervózní, ale těším se, jo? Mám z toho radost, že no, jsme tak tady. To je super. Kačí už je ostřený mazák. No, jsem trošku nervózní, ale kytra. A kdo nás kouká na YouTube, tak už možná vidí, že holky mají na sobě něco specifického. No, modrou a červenou kabelku, krásnou, s logem Zdoběny. A jak už jsem teda zmiňovala, dneska máme highlight projektu a dneska nám tady holky přišly představit svůj projekt. Holky, mohli byste krátce představit sebe a váš tým a vůbec ten projekt, co děláte vlastně? Tak jak jsi zmínila, náš projekt se jmenuje Zdoběny. Jsme v něm teda tři, já, Maggie a Naty, která tady dneska není. Jsme všechny z týmu Kámos, teď budoucích vlastně třeťáků. A náš projekt je vlastně to, co vidíš, takže ručně háčkovaný kabelky a různé doplňky. Nejsou to jenom kabelky. Děláme AirPod casey nebo obaly na počítač. No cokoliv, teď jsem dělala obal na brýle pro babču. Takže bys vyháčkovala úplně cokoliv, jo? Uháčkovala, ne vyháčkovala, uháčkovala. Nevím, jestli cokoliv, ale snažíme se splnit veškerá přání našich zákazníků. Co vás inspirovalo k takovémuhle projektu? Já se přiznám, já jsem to první viděla na TikToku, někde v zahraničí, že to začal být jako trend, tyhle háčkované kabelky. A říkala jsem si, že bych sama nějakou takovou chtěla, takže jsem si vlastně objednala bavlnky s tím, že si to uháčku. No a pak jsme se tak jako shodli, že by to byl fajn projekt, něco kreativního, něco, u čeho se trošku odreagujem. A tak to vlastně asi celý začalo. Vlastně, jak jsi i zmiňovala předtím to Finsko, tak když jsme se vrátili z toho learning cirkusu z Finska, tak já osobně jsem měla úplně chuť jako vytvořit něco tvořit rukama manuálně, protože v Timmy není teď úplně takový trend, nebo do té doby nebyl trend dělat produkty, spíš všechno jako služby. A s holkama jsme se shodli, že bychom chtěli začít něco kreativního a v tu dobu právě si objednali ty bavlnky, takže mě pak naučili háčkovat a rozhodli jsme se, že do toho půjdeme. Takže háčkujete všechny tři? Je to tak, ale právě mi přijde docela vtipný, že jsme to jako moc neuměli. Já to furt neumím, podle mě. No, že já jsem třeba háčkovala naposled v pátý třídě nějaký povinný předmět, to tenkrát byl pracovky nebo tak něco. A vlastně holky se to učily teprve, to je docela hustý. No to jo, no. Myslím si, že to je fakt důkaz toho, že co chceš, tak dokážeš, jako nepotřebuješ na to mít nějakou mega praxi, stačí mít chuť a vášeň. Co ten název Zdoběny? Mě to evokuje jako, že něco zdobíte, takže bych si představila, že třeba děláte custom věci na boty třeba, že kreslíte něco jakoby v tomhletom smyslu, jakože bych si představila nějaký víc jako nevím, jak to nazvat, jako bydlenky nebo něco v tomhletom smyslu, jakože na to háčkování. Takže kdo přišel s tím názvem a jak to vzniklo? To je docela vtipný příběh. Zdoběny, to je vlastně, nebo byl to takový provizorní název jenom, protože Vilda, taky už teďkon bývalý týmprenér, tak takhle říkal Barči Moulisu, taky jedný z týmprenérku. Z týmprenérek, protože že ho se tak jako zdobila, nevím, prostě to byl takový jako vtípeček, taková vtipná přezdívka a nám se to vlastně jako hrozně líbilo. Mm-hmm. Přesně, že jako se budeme zdobit a budeme zdobit, že jo, ty holky a tak, takže vlastně byl to jako vtip, ale pak to u toho zůstalo, vlastně jsme se toho nemohli zbavit. My jsme fakt měli takový tříhodinový brainstorming, jak bychom se mohli jmenovat, jo, studio, něco strašně jako sofistikovaného a pak hej, ne, kašlem na to, prostě budeme zdobeny. Stejně jsme tomu do té doby tak říkali a už nám tak vlastně i ostatní začali říkat, takže bylo to jasný, bylo to daný. Takže shoutout Vildovi za to, že nám pomohlo vymyslet název. A já bych jenom pro naše posluchače ráda uvedla, že Teampreneur je označení pro tady vlastně studenta, protože jsme týmoví podnikatelé, takže tak si říkáme mezi sebou, no tak nám i říkají ostatní. Měli jste nějaký cíl, když jste zakládali tenhle ten projekt? Já vím, že už si zmínila Maggie, že si chtěla vytvořit něco rukama a přinést do Timmy zase nějaký produkt, ale jestli tam bylo ještě něco, čeho jste vy jako osobně chtěli dosáhnout, nebo chcete pořád? Tak za mě to asi jako vždycky bylo a furt je ta představa toho vytvořit něco svýho a potkávat ty lidi, jak to třeba mají na sobě a teď jim to dělá radost, jo. A to mi přijde, že je krásně právě u těch produktů jako proveditelný, že do té doby jsme vlastně dělali třeba webovky nebo já nevím, spravovali LinkedIn a tak a tam mi přijde, že ta stopa jako není tak vidět a takhle je to takový hrozně
Prostě mám jako radost, když fakt od těch lidí máme pak i přímo jako zpětnou vazbu, že se jim to krásně nosí, posílí nám fotky a tak. Takže to bylo asi pro mě, prostě to jako vytvořit něco pro ty lidi a fakt to jako fyzicky vidět. A... S tím souhlasím. Zkrátka ta seberealizace, prostě být in charge toho projektu a protože jak Kači říkala, ty webovky, tak to je furt něco ano, tvoříme to my, ale tvoříme to pro někoho, jak on chce, aby to vypadalo. A tady my si tvoříme ty kabelky tak, nebo vlastně ty výrobky, jak my chceme, aby vypadaly. S tím, že samozřejmě vždycky se to odráží i v tom, co chce ten zákazník, ale právě na to možná přijde řeč potom. Ale my máme teď nějakou základní typy kabelek, kde spíš ten zákazník si určuje jen tu barvu. Furt má i možnost si říct, že chce custom kabelku a my se pak řídíme podle něj. Mm-hmm. Já se přiznám, že teda, když tady jezdím okolo Hradčanský a Davidský, tak já vždycky koukám, když má někdo pletenou kabelku, jestli tam nemá vaše logo. Já už jsem jako úplně oči na šťopkách a taky se těším na ten den, až to uvidím a budu jako dobrý. Takže to je super. Z toho mám velkou radost, že to říkáte, že to byl váš cíl. To mi přijde hrozně pěkný. Jo, já jsem si tedy všimla na vašem Instagramu, že vy tam máte označeno, že vaše kabelky jsou unisex a dokonce jste si dneska na Instagram dávali post, že takový reminder, jakože vaše kabelky sluší i pánům. Odkud vlastně vzešlo tohleto? Nebo co je tím cílem, že jste to udělali jako unisex, že jste to nezaměřili vyloženě jenom na ženy? Tak u nás v Česku není zatím zase tak velká konkurence, ale když už nějaká je, tak je to fakt takový jako girly girl hodně. Fakt jako vyloženě kabelky pro holky. Hmm. I tím, že náš tým je víceméně jako 50-50, hodně, že spolupracujeme s klukama a tak. Takže myslím, že i u jednoho našeho focení, slash jako natáčení, tak byli právě kluci a oni se teď oblíkli ty zdobiny a my ježiš, jako to je super a jim vlastně hrozně sluší. A už jako dlouho jsme i hledali něco, čím se můžeme odlišit od té konkurence. A úplně nám to tak jako kliklo a říkali jsme si, že to je možná jako ta dobrá cesta. Fakt jít a prostě ukazovat, že takovéhle kabelky nebo tašky, doplňky, můžou být i pro ty kluky. Jo. Takže v podstatě to přišlo taky zvenku. Hodně si zakládáme na tom, že posloucháme ty lidi okolo, jejich nápady a i zpětnou vazbu od těch zákazníků. A právě možná ještě před tímhle focením jsme právě nám napsal nějaký kluk o kabelu, že by chtěl a my, OK, jako proč ne? A pak zase kluci ještě si toto, takže jsme zjistili, že se to klukům líbí, že jim to sluší a že vlastně proč ne, že jo, proč z toho dělat jenom holčičí záležitost, když to můžou nosit i kluci. Ještě bych možná k tomu dodala, že právě sami mám pocit, jako nejsme úplně přesně takový ty, jako, že by to i pro nás bylo hodně asi na sílu dělat hodně takovou to jako holčičí, všechno růžový, jako estetik a tak, takže nám tohle bylo i docela blízký, fakt být takový jako neutrální a spíš prostě i pro ty kluky. A mimochodem vlastně to byl náš první jako zákazník mimo přátelský a rodinný kruhy, tak byl právě kluk, takže myslím, že ten nám v tom hodně jako pomohl vlastně. Jo. Takže díky Tomáši. Shadow Tomášovi. A já bych možná použila Tomáše jako odrazový mustek, aby jsme se pobavili, jaký je teda váš přístup k těm zákazníkům, jak je vlastně vnímáte, jaká je jejich role v tom procesu? No. Ne, já to musím nechat Kačence, protože to je její téma. No já jsem moc ráda, že se na to Áďo ptáš, protože my se hodně snažíme být jako zaměřeni na ty zákazníky. A fakt jsme si podle mě poslední, obzvlášť třeba týden, jako uvědomili, jak je to důležitý. Já musím říct, ještě když jsme jako na týmy, tak musím fakt moc doporučit knížku Crowning the Customer. Je to tenulinká knížka, ale fakt jako super čtiva a je tam spoustu jako mouder. A vlastně i v té knížce se píše, že prostě zákazník, náš pán, že jo, a tak, takže hodně si jako zakládáme na tom, aby prostě aby byla dobrá zpětná vazba, že jo, pozitivní zpětná vazba a tím jsme se furt jako rozšiřovali mezi ty lidi, že opravdu jako i jeden nespokojený zákazník může prostě nadělat víc paseky než třeba 10 spokojených. Takže právě proto fakt se snažíme dělat úplně na míru kabelky, když o to má někdo zájem, komunikovat s těma zákazníkama, dát si prostě záležet i s tím, jak tu kabelku balíme, aby u ní byla samolepka, aby prostě všechno bylo tak, jak má a vlastně se šířila jenom jako pozitivní odezva. Jo, my vlastně komunikujeme přes zprávy na Instagramu teďkon a to handlím já, takže na tom si dávám záležet a hlavně i s tím, že jak v tými se učíme, zpětná vazba je to nejdůležitější, jak mezi náma i právě hlavně s tím zákazníkem a díky tomu můžeme ten produkt vlastně vylepšovat i ty naše procesy a všechno, jak k tomu přistupujeme. Takže většinou třeba po týdnu až dvou já zasílám takový tři otázky, jestli jsou spokojení, kde vlastně na nás ty zákazníci narazili a podobně. A teďkon se nám právě stalo, že jedna slečna, která měla customizovanou kabelku, tak s tím nebyla úplně spokojená a v podstatě se ozvala až jen na to, že my jsme jí napsali, což
Je takový zvláštní, že třeba kabelka za 3000 a ta slečna se vůbec neozvala, dokud my jsme se neozvali. Ale bylo to úplně super, jako samozřejmě jsme z toho byli jako, že pane bože, co budeme dělat? Ale jelikož tady naše čtenářka věděla hned, hele, to udělá paseku, jestli to prostě nedopravíme. Takže hned jsme s ní zařídili, že nám to předá, my jsme to předělali podle jejich představ a teď věřím, že je fakt hodně spokojená. To vlastně taky jedna z těch věcí v té knížce, že i když jako takhle, když zákazník dostane kabelku, je krásná už na poprvý, super, tak je spokojený. Ale když zákazník je zprvu jako nespokojený a my vyhovíme takhle třeba okamžitě jako těm jeho nějakým výtkám, těm jeho představám o tom, jak to mělo být, tak vlastně jako o to víc spokojnější. Jo, je to sice takový jako zvláštní, ale že přece jenom pak my máme jako možnost ukázat prostě ten customer service, to, že nám na tom fakt záleží, to, že prostě si bereme a jako bereme vážně to, co nám ten zákazník vytýká, tak v jeho očích tím ještě jako dokážeme stoupnout. To je nová marketingová strategie. Prostě něco pokazit dopředu a pak dělat jako jasně, samozřejmě opravíme, zařídíme to, víte, že jo. Sice si člověk přidělá trošku práce, ale jednou za čas možná. No tak to je krásný. Vy jste zmínili, že máte několik těch základních typů kabelek, který potom jste ochotný i customizovat. Jak vlastně vznikly tyhle ty originální vlastně ty typy těch kabelek, nebo jak jste vybrali těch pár návrhů, který potom šli do toho finále, do prodeje? Tak to začalo tak, že my jsme právě původně mysleli, že to budeme dělat tak, že si ten zákazník právě určí od velikosti, tvaru, barvy, šířky popruhu, prostě úplně všechno, že si to určí sám každý ten komponent a z toho bude složená ta kabela. Postupem času jsme ale zjistili, že je to hodně náročný, jak pro nás, tak i pro ty zákazníky, jelikož zákazníci často nevědí, co chtějí a vy jim musíte ukázat, co máte, aby oni se měli čeho chytit. To jsme si právě vyzkoušeli na prvních zákaznicích, kterým jsme posílali právě posty, který Kačka dělala asi 6 hodin, se fakt piplala úplně právě s takovou, no jak to říct. Prostě taková jako custom made navigace, no, vyber si velikost, vyber si tvar. Jo, teď to bylo třeba 8 postů a bylo to... Pro mě už jako přehledný, že když jsem do toho čuměla 6 hodin, ale to jako pro nováčka podle mě vůbec šílený. crazy, no. Ale právě první, takže tohle jsme si odzkoušeli, že není úplně ideální, tak jsme se rozhodli, že uděláme právě pět, že uděláme nějaké základní typy a odvíjelo se to teda hlavně od toho, že my sami jsme si zkoušeli různý tvary i podle vlastně toho, podle těch prvních zákazníků, co oni v podstatě chtěli, tak nějaký věci se tam třeba opakovaly. Nebo my jsme i vyhodili nějaký jeden tvar a nenom jsme viděli, že 5 lidí se toho chytlo. Mm-hmm. Že fakt funguje to, když máme něco vytvořeného a pak, když to na těch sítích sdílíte furt dokola, tak oni to vidějí a řeknou si, OK, tak tuhle chci, protože už jsem ji viděla 10krát, tak proč ne? Jenom třeba v jiný barvě. A jaký byly první kroky, které jste podnikli? Ty jsi vlastně popisovala to, že jsi si nakoupila bavlnky a dělala jsi si věci pro sebe. A potom jste teda si nějak rozhodli, že budete mít ten projekt. A co jsou teda ty formální náležitosti, které jste potřebovali splnit, i ty třeba neformální? V dnešní době digitálního světa samozřejmě jako první Instač. Založený TikTok a tohle, protože tam se, že cílovka naše pohybuje, takže. I když první byl Notion. Naše. Pane bože. No jo. Dokonce Notion, takže nástroj na projektové řízení. Ano, nástroj na projektové řízení. To bylo úplně první. A pak teda ty sociální sítě. A pak ty sociální sítě. Pak samozřejmě nějaký Lean Canvas, myslím, jsme dělali jako první. Prostě fakt si jenom to dát jako na papír vůbec ty představy. A vím, že vlastně i hodněkrát jsme jako, nebo dlouze jsme se bavili o tom, jaký vůbec máme ty představy, protože na to narážíme často, že když máme jako jiný očekávání, tak pak to klešuje, takže jsme právě fakt chtěli jako být na stejný vlně, říct si, co od toho teda očekáváme a pak to tak i uskutečnit. Jo. Takže tam jsme vlastně ty svoje nějaký cíle, vize, představitele všechno hodili do toho Notionu a ještě jsme probírali ten název, že to je hodně důležitý, jelikož sice založit Instagram super, ale když nevíme, jak se jmenujeme, tak co bychom tam dávali. Zároveň i nejdřív jsme si museli ujasnit ty představy, abychom tomu brandu dali nějaký ten vizuál, jakože jak budeme působit, na koho cílíme. Je to spíš pro mladý, nebo pro mamči, nebo já nevím. Tak tohle jsme si museli ujasnit a pak
vznikly z Dobiny a Kačenka oslovila svoji nadanou šikovnou sestru. A tak vzniklo naše logo vlastně. Tam jsme trošku jako čekali, ona vždycky má toho spoustu na práci, takže no ale pak náhodou jako nádherný logo. Takže na tom to pak taky dost stálo, aby jsme vlastně mohli začít tvořit nějaký ten vizuál. No a pak v neposlední řadě taky, že finanční plán jsme začali dělat. I v návaznosti tady na předmět, co jsme měli. A jako ukázal se jako velice důležitá věc. Protože předtím jsme taky, že dělali nějakou cenotvorbu jako klasickou, ale vlastně jsme zjistili, že jako bez toho finančního plánu Jsme se úplně netrefili. Pokud se jako odvíjíš jenom od těch nákladů, tak jo, super, nastavíš si tam nějakou marži, ale dokud to nevidíš v nějakém dlouhodobém horizontu, jako co to vlastně znamená, že máš takovouhle cenu a takovouhle marži, tak vlastně to nic neukazuje. Jako vůbec to neřekne, jestli ti to vydělává nebo ne, až potom, co si tam vlastně zhodnotíš ty všechny věci a nějaký faktory, které do toho můžou přicházet a odcházet, spočítáš se kapacity a tak to všechno jsme udělali až teď v tom finančním plánu a právě jsme zjistili spousta věcí, že no asi budeme muset upravovat nějaký to, třeba ceny. Takže říkáte, nakoupíme jako rychle, než to stihnete propočítat, jo, znova. Hovorujeme. Ne, samozřejmě. Super, děkuju moc. A vy už jste tady několikrát zmínili ty sociální sítě. Chápu, že hrajou velkou roli v tom vašem projektu, i to vidím na Instagramu a sledujte Zdobiny, ale co všechno teda představují pro vás? Jsou i prodejním kanálem? Komunikujete skrze se zákazníky? Mm-hmm. A teď aktuálně konkrétně Instagram tak je čistě prodejní kanál pro nás. S tím, že e-shop teprve plánujeme, na to jsme prostě neměli úplně čas během toho semestru. Mm. A takže teď Instagram bych řekla, působí jako taková hlavní platforma naše, kde teda i komunikujeme se zákazníky, vydáváme pravidelně nějaký content, snažíme se furt jako nabalovat nový. A potom využíváme TikTok, kde mi to přijde, že i ten algoritmus tomu tak jako trošku se sám nabízí, že tam fakt jako se objevují úplně random lidi a přesně právě většinou, nebo přes ten náš TikTok většinou přichází pak na Instagram, kde nás třeba začnou sledovat a po nějaký době si objednají. Jo, to jsme zjistili právě z té zpětné vazby, kde se tam i ptáme, odkud na nás přišli ty lidi. Vlastně 90% odpovědí je, že přes TikTok. No. Vy využíváte takovou tu strategii, že jste tomu dali tý značce nějakého maskota, tady Kačku, která je chtěla z Dance Dobienky. Já s tím mám takhle jako asociovanou, nevím, jestli jste to plánovali nebo ne. No, to je asi jako vtipná náhoda docela, protože my jsme tam chtěli tak hrát jako všechny stejnou roli. Ale tím, že třeba Instagram mám na starost já a musím říct, že občas jako trošku pokulháváme s nějakým jako plánováním kontentu, furt si to snažíme nějak jako víc nalajnovat. Ono to těší, než se zdá, no. Když má člověk vydávat několikrát týdně, tak kolikrát tam prostě dělám nějakou takovou rychlou kvašku, jo, aby něco bylo. A právě, že jo, co jiného jako než sebe natočit, když nikdo jiný se mnou doma není. Takže, no, nechtěla jsem úplně být jako tváří, popravdě, takže to musíme, to si někam zapíšu a musíme upravit, Maggie. Dobře. A já jsem teď natáčela. Na 55 videí jsem Kačce teď poslala. No tak já se budu těšit. Takže maskotem července bude Maggie. Jo, že to budete třeba po měsících, jo. To je dobrý, to se mi líbí. Ještě byste každá mohla mít svoji kabelku, že byste prezentovala, jak mají ženský jména u vás, že jo, tak byste mohli potom prezentovat jako vždycky jednu novou kabelku, co vyjde. No nic, už to nemám rozmazávat, abych tady nic nespojlovala, co byste pak třeba chtěli použít. A mě by zajímalo, jestli si teďka vybavíte nějakou jednu velkou překážku, kterou jste, no víc klidně, jo, ale jestli máte něco, co jste museli překonat vlastně na té cestě, co byl nějaký větší zádrhel. No já bych řekla, že to bylo vůbec jenom to nastavit si, jak budeme s těma lidma komunikovat. Mm-hmm. Že ono, jo, furt se, než uděláš ten první krok a vykopneš ten projekt, tak jenom furt je to teorie. A pak přijdeš do té praxe, že ti fakt ty lidi začnou psát, že něco chtějí a ty, sakra, OK, už je to real deal, takže vůbec jak jako s těma lidma komunikovat a tohle, že do té doby jsme tohle vlastně nikdy nedělali, že většinou, nevím, ten web, tak to bylo přes někoho, jo, že jsi furt v té naší bublince tady, ale teď my jsme fakt šli jako ven, že hej, tohle je fakt náš projekt a prostě úplně neznámí lidi, s kterými jsme komunikovali. Jako neříkám, že to je překážka, ale spíš, že je to něco, co jsme se museli naučit. Mm-hmm. A jestli nějaká překážka, no možná to háčkování. No. Tak je ten základ. Jako... Ten základ toho. Naučit se háčkovat. To je pravda, to jsme jako si řekli, tak jdem dělat háčkování kabelky, ale v první řadě
vás musím naučit háčkovat. Takže, ale jako holky se to naučily extrémně rychle, že vlastně. No, fakt. A to jsem i jako vynalezla třeba ten tvar. Takže to je vynález tohle. To je můj vynález. Takže si to je Matilda. No, ale jinak musím jako říct, že takhle, když na to tak zpětně se poohlížím, tak úplně velká překážka asi nebyla. Mm-hmm. Že mám pocit, že zatím. Jako ten tým, který jsme si prostě složili, tak jsme jako sehraný, prostě rozumíme si a kdykoliv možná nějaká malinká překážečka jako byla na obzoru, tak jsme to dokázali, bych řekla, včas jako vyřešit. Mm-hmm. No tak super. Vy jste zmínili, že teda jste trošku bojovali na začátku s háčkováním. Jak dlouho vám teďka v průměru trvá výroba jedné kabelky? Tak záleží. Třeba tady Helga konkrétně. Už mi trvá třeba jenom 3/4 hodiny. Ale je to různý. Třeba Matilda má víc komponentů, že jo? Matilda ta vyjde třeba tak na, no, možná i na 2 hodinky. Záleží, no. Od velikosti a taky záleží od toho, jak podle mě i člověk, jak často to děláš, jo? Protože to pak chytneš ten grif a jedeš. No, nebo když ten den, jo, třeba někdy tu kabelku háčku i 2 dny, ale háčku to 2 dny, že jo, ale protože mám chvilku, tak háčku kus, že mi to přijde někdy nekonečný a někdy si k tomu člověk sedne a má to přesně za 3/4 hodinky. Jo. No to. Jo, je super to poslouchat třeba podcast nebo audioknížky a pak to úplně jede. Třeba nějakou rychlou písničku, to taky občas. Čukáš do lidu. No, hodně záleží. Čukáte vlastně čím, když háčkuje, čím to? Z toho bys nemůžu představit. Háčkem prostě, no. Háčkem jedeš. Mm-hmm. A ono už to má, je pravda, že už to má takový jako rytmus. A musím říct, že já jsem fakt byla šílená, jo, jeden, třeba jako první měsíc. Tak já jsem prostě třeba jela v autobuse a teď jsem celý víkend háčkovala. Teď jsem tak jako trošku rozostřela jako vidění a normálně před očima jsem měla háčkování. A fakt jsem si prostě představovala, jak protahuju ten háček. Já jsem ti to myslím říkala. Fakt jsem si přišla, že jako zralá do blázince. Takže... Ne, jenom potřebuji fakt dovolenou. Jak je to hrozně jako repetitivní, že jo? Tak no. No. Mě z toho třeba hrozně bolí ruka. Proto já si musím dávat pauzy. Já fakt posiluju tím. Jako. Ale musíš jenom tu pravačku, ty bacha. No. Musíš se naučit háčkovat i levou. Nebo oběma ideálně. Nebo dva. Pojedeš 2 kabelky na nás, Helga, Matilda, jedeš. Plánujete teďka někdy nebo v nějakém horizontu, o kterém se můžeme bavit, představení nějakého nového modelu? No to jsem ráda, že se ptáš. A dneska jsme si s Megis předávali nový barvy, nějaké, co jsme objednávali, jako... těch bavlnek. A právě jsme říkali, je léto, že úplně musíme vydat něco nového. Už to začíná být trošku ohraný, takže teď se moc jako těšíme, že budeme nově prototypovat. A samozřejmě to budeme všechno dokumentovat na náš Instagram a TikTok. Ten určitě dáme do popisku, abyste mohli sledovat a případně si objednat kabelku. A když jsme u těch prototypů, jak je vlastně, testovali jste nějak ty kabelky a jakým způsobem případně? No, jak jsem říkala, tak holky si objednali úplně, že jo. Ještě předtím to ani nebyl projekt, prostě jen tak ze srandy. Takže ano, naše testování bylo to, že jsme to nosili sami, že jsme zkoušeli, jak nám to vyhovuje a podobně. A když už to bylo v té fázi jako OK, tak tohle by mohlo fungovat a začali jsme prodávat první kusy po kámoších a rodině. Tak jsme sbírali i od nich tu zpětnou vazbu a zjišťovali jsme, jo, tohle je fajn, ne, tenhle materiál je hrozně těžký, tenhle je lehký, OK. Takže i materiál, i tvar, i nějaká jako celkově ta kvalita toho, jak jsme to uháčkovali, tak jsme zjišťovali, jak to prostě funguje lidem, jestli se jim to líbí, jestli jsou s tím v pohodě. A jaký je váš osobní nejoblíbenější design? Tak teď, ještě předtím, než teda vyjde nová kabelka, to si myslím, že bude moje oblíbená, tak je to pro mě rozhodně Helga, protože to je taky ta, kterou jsem si jako uháčkovala pro sebe, taková moje ideální kabelka. No... Takže Helga, vejde se do výčtečka úplně akorát, telefon, prostě taková praktická holka je to. Jo, já taky, moje oblíbená je ta, co mám taky na sobě, protože přesně, že oni vyšli z nějakých našich potřeb, z nějakého našeho představu, z nějaký naší představy o ideálu kabelky. Takže moje je teda tady ta Matilda, to už jsem říkala, multifunkční kabela, jednou si ji můžu vzít crossbody, jednou jenom na ramínko. Jako sexy. Takže já mám z toho radost. Já totiž, já ji tahám pořád. Já miluju ledvinky a takovéhle věci přes tělo. Takže když jsem si uháčkovala svoji Matildu, tak I'm not going back. My už jsme se tady hodně bavili o těch sociálních sítích a o tom, že Kačka je jejich nekorunovaný maskot. Máte vysledovaný, jaký obsah má u vašich sledujících největší úspěch? Já jsem zrovna koukala. A konkrétně třeba na Instagramu je ten dosah dost jako stabilní.
na tom TikToku nám občas něco ulítlo a musím říct, že docela jako vtipný je, že to video, co nám nejvíc ulítlo, tak vůbec nemá nic společného se zdobinama. A je to prostě, myslím, takový ten karusel fotek, jak jdeme pěšky z Brna do Prahy. Takže nevím, asi tam máme nějaký turisty na TikToku, ale jako obecně asi hodně lidi baví ty behind the scenes prostě. Mm-hmm. Ne tolik ten samotný jako prodejní content, když ukazujeme, kup si tuhle kabelu, ale fakt spíš to, co jako stojí za tím a kdo stojí za tím. Myslím si, že na to ty lidi jako slyší a že to je hodně baví. U nás tady v Timmy Talks nejvíc na TikToku vylítlo video, kde se hádají kluci o tom, jestli se říká přijdu pozdějc nebo přijdu díl. Takže jakoby... Přijdu díl, už nechápu. Já bych to už se v tom jakoby... Já bych to nevracela zpátky, tenhle ten beef. To bylo drsný, no. Ale jako je to vtipný, že člověk si prostě dá záležet, já nevím, s videem, já co jsem to teď, nějaký příběh jsem tam vyprávěla, úplně stříhala jsem to 2 hodiny a pak prostě random jako fotky z túry. Tam mají největší dosah, takže je to nevděčné trošku. Nebo What's in my bag, What's in my Matilda, to bylo taky docela úspěšný. Takže je vidět, že je tam nějaký pattern, který se opakuje z roku 2015, začátky YouTube. Možná bychom se teda na inspiraci měli podívat tam. Takže room tour od nás očekávejte dál. Jo, jo, ranní rutinu, a prosím, rutinu. Bych si dala večerní ještě potom. Nějaký make-up tutoriál k tomu. A vždycky u toho, no a mám u toho zdobinu, když jdu spát. My jste mohli ještě začít to háčko a ty masky na oči potom jako. No. To vystřihnete. Dobrý, píšu si. To je ta zpětná vazba. Po těch teda ne zákazníků ještě. Musím si pospíšit, než zdražíte. Já čekám na ty nový barvičky. Jsem spíš pastelový typ. Budete mít něco pastelového v nový kolekci? Tak barvy jsou... Teďko už je jako všechny. Jo, tak to se pak pobavíme. Jo, no tak to se pak pobavíme. Dobrá, já vám děkuju. A já vím, opět z vašeho Instagramu, že už jste měli i nějakou spolupráci. Byli jste z doby, se prošli po mole. Jestli byste mohli nějak přiblížit našim sledujícím a posluchačům, o co šlo? Jo, tak to. Zodpovím já. Vlastně moje kamarádka Polly, tak je zakladatelkou nebo spoluzakladatelkou projektu Vision a to je v podstatě modní přehlídka mladých návrhářů. A nebylo to úplně, že by my jsme poskytli jako kabelky pro třeba nějakou kolekci, ale bylo to právě, že Polly jsme poskytli její custom kabelku, kterou potom ona měla jako vlastně ta zakladatelka. A po té show tam šla taky potom, ale takže ano. V podstatě se tam prošla a ještě jednou jí moc děkuju, že jí tak hrdě nosí. Jsem na ní strašně pyšná a hlavně ona jí fakt nosí pořád. Já jsem si jen říkala, no tak aspoň na tu show, jako mám z toho rado, že jí tam veme, ale ona jí fakt teď nosí pořád a píše mi, že je úplně super a furt to vidím na fotkách. Takže mám z toho extrémní radost, že to nebylo jen jako, že podpoří ten náš produkt, ale že se jí fakt tak líbí, že jí nosí denně. To mě úplně hřeje nejvíc na srdci a mám z toho extrémní radost. To je krásný. A co to pro vás znamenalo jako pro projekt nebo pro firmu, že se vám takhle prošla kabelka po mole? Tak mě to přišlo jako úplně super příležitost, jak se zase trošku jako dostat do podvědomí některých lidí. A obzvlášť jako si myslím, že i lidi, na kterými cílíme, že jsou to prostě lidi, co se zajímají o módu, o nějaký originální kousky a tak. Takže já upřímně se přiznám, já jsem tam nebyla na tom Visionu. Já jsem šla z Brna tenkrát, ale ty jsi nějak spíla. Jsem šla rychleji. Šla rychleji, ale... Běžela. No, takže asi to. Myslím si, že to je přesně to, že jsme to viděli na někom. Že to je přesně ten pocit, který Kačka předtím popisovala, že to je nějaký ten cíl vidět to na těch lidech a že vidí, že z toho mají radost. Takže to myslím, že pro nás znamenalo. Splněný cíl. Plánujete nějakou další spolupráci nebo něco dalšího, kde se můžeme těšit in real life na vaše kabelky? Jo, tak v podstatě Polly studuje Arts Management a má tam spousta dalších nadaných spolužáků a jedni z nich budou pořádat už druhý ročník nebo třetí, zkrátka další ročník Repete festivalu, takový studentský festival asi hoďku od Prahy a vlastně nás oslovili, abychom tam prodávali zdobiny v barvách toho festivalu. Takže tímto i zveme, bude to na konci července 26 až 28 a my tam budeme a budou tam naše produkty v jejich barvách, tak na to se taky moc těšíme. Jinak asi nic teď momentálně.
ale jsme tomu fakt jako otevření. Hmm. Vlastně baví nás to propojovat, hledat ty příležitosti, kde se můžeme ukázat a můžeme takhle podpořit zase taky nějaký začínající small business, takže určitě jsme jako otevření. Jaká je vaše vize pro Zdobiny v horizontu dalších let či měsíců? Nevím, jak daleko jste začali plánovat. Myslím si, že vizi máme napsanou i v našem Notionu. Je to něco jako, že tvoříme originální designové kousky v Česku vlastníma rukama, něco takového. Takže třeba co já si pod tím osobně představuju, to klidně i přeroste do nějaký větší prostě designové firmy, kde můžeme vyrábět jak kabelky, tak třeba nevím, stylový keramický hrnek nebo cool plexistolek, jo, prostě takovýhle udržitelný projekty třeba, že jako můžeme zrecyklovat něco, co už neslouží tak, jak by mohlo. Takže třeba to je taková moje jako osobní vize. Vlastně zase sama jsem říkala, že bychom se měli sladit v těchto věcech a popravdě nevím, jestli to máme stejně. No já si pamatuju, že my jsme v podstatě, než jsme se rozhodli, že to budou ty kabelky, tak jsme se povídali o tom, co by to mohlo být. A my jsme šli právě z tady toho velkého nápadu, že hej, bude to prostě studio a bude se tam dělat přesně hrnky, plexisklo, stolky, kabelky, všechno možný. Ale už jako ze všech knížek a ze všeho, co posloucháme z okolí, není nikdy dobrý se zaměřit na všechno. Je dobrý si nejdřív říct nějakou jednu věc a na tu se zaměřit. Takže my jsme si řekli, OK, budou to kabelky. Nebo prostě háčkovaný výrobky. Pokud v tom budeme pokračovat, bude nás to bavit. A my jsme teď i v éře, jako že si šijeme vlastní oblečení. Baví? Tohle zrovna ne. Jsem taky na mě koukla, vypomejí. Ale prostě nějaký instinkt, jako. Náhodou. Podle mě, kdybychom tady měli ty kaťata, co jsme si ušili, tak to ani nepoznáš. To je pravda. To jo. No a vlastně musím říct, že mi i udělalo radost, jak jsi se ptala na ten název, že? Tak jsem měla pocit, že jsi docela jako definovala to, co jsme jako chtěli z toho původně mít. Že jsi ho zmiňovala docela jako nějaký doplňky a tak jako furt to vnímám jako budoucnost Zdobin. A... Určitě základ je, aby to bylo výdělečný. Tam by taky bych výdělečný, jako řekla. No. Samozřejmě, neděláme to pro peníze. Ale zároveň, když už něco děláme, tak chceme i za to mít nějakou tu finanční odměnu a mít možnost to dělat naplno. A ne jen jako nějaký side hustle, ale prostě fakt. Tohle mě baví, to budu dělat a budem v tom úspěšný. To bych chtěla, aby to byl ten projekt. No. Proto je důležitý ten finanční plán. Ano. Přesně, zase se k němu vracíme. Alfa omega. A nikomu se do toho nechce nikdy. Nikomu. Ne, to je jiný. My jsme to taky dělali na podruhý a až na podruhý jsme si uvědomili, že to prostě děláme špatně trošku. Jako, nebo je tam rozhodně prostor pro zlepšení. Takže. Podle mě i tady platí pravidlo no pain, no gain. Jako v posilovně. Je to to samé podnikání jako posilování vlastně. Proto tolik úspěšných podnikatelů cvičí. Kati, ty si nakousla tu udržitelnost, že to je něco, k čemu byste třeba i chtěli aspirovat. Je i v tenhle ten moment pro vás ta udržitelnost důležitá v tomhle projektu? Pro mě je téma udržitelnosti docela jako tenký led, jo. Úplně v tom neumím chodit, takže bych nerada tvrdila, že jsme udržitelní, nic takového. Každopádně jako snažíme se prostě mít tu myšlenku furt v hlavě, snažíme se dělat ty věci tak, ať prostě vydrží, ať to není úplně nic jako nekvalitního, že jo, co se nám po sezóně rozpadne. Takže furt se tak jako pohráváme s tou myšlenkou a samozřejmě se snažíme tam ten projekt směřovat. Jo, ať už jde o materiály, tak i o to třeba, jak ty kabelky samotný pak balíme, nebo i od koho ty kabelky odebíráme. Jo, třeba teďko musím jako přiznat, že náš dodavatel tak to balí ještě ty balonky prostě do plastových jako pytlíčků, což je úplně prostě nesmyslný. Že? Takže i s tím se snažíme něco dělat a to je víc takový téma Maggie, bych řekla, ta se o to zajímá, takže no, já jsem doplní. Já jsem zas až moc třeba v tomhle tématu, takže jsem potřebovala tady od toho trošku se odprostit, protože na začátku, když děláš ten projekt, tak ty vlastně jako nevíš, co to všechno obnáší, že jo? A ano, pro každého to, ta udržitelnost znamená něco jiného. Pro mě už jen to, že to vyrábíme my, je udržitelný. Že tam není, že jako víme, kdo to vyrábí a ty zákazníci můžou vidět, kdo to vyrábí a že víme, že naše podmínky jsou podle mě docela v pohodě. Prostě doma, jako mám tam do vodu a je mi teplo a prostě v chillu. Ale jak říkala Kačka, potom se může jít do toho detailu k tomu dodavateli až a jo, sice třeba tvrdí, že je to eko bavlna, ale co to znamená, že jo? A teď to jako úplně nedohledáš na těch stránkách, takže jako nevíš, co to znamená v praxi. A já bych to třeba chtěla vědět, ale ještě v tenhle moment, kdy ani nevíme, jestli vůbec ten materiál je fakt to, u čeho chceme zůstat, nebo
Jo, jakože furt je to v tom procesu toho vývoje a i tady si myslím, že i ta udržitelnost se vyvíjí a že je hodně důležitý, že vůbec se o tom bavíme, že na to myslíme, snažíme se, ale nejde všechno hned a být hned takhle jako 100% udržitelný. To bychom, jako kdybychom chtěli být 100% udržitelný, tak nebudeme vyrábět nic. Amen. Dobrá, děkuji vám. Máte něco, co byste třeba chtěli poradit začínajícím podnikatelům nebo lidem, kteří prostě jsou jenom podnikaví a chtějí něco takhle si taky tvořit vlastního? Tak za mě je to asi prostě překonat ten strach a jít do toho hlavně. Protože mám pocit, že my jsme vlastně celý jako ten předchozí semestr se tak trošku trápili jako s těma projektama. Vlastně to bylo takový jako nemastný, neslaný, úplně nás to podle mě nikoho nenaplňovalo, nebo nás dvě minimálně. Takže fakt už jenom jako udělat ten krok a říct si, hele, chci něco změnit, chci prostě dělat něco, na co se jako budu těšit. S lidma, co mě baví, jo, jak to říká Benny Kristo, prostě. Dělej, co tě baví, s lidma, co tě baví. Takže fakt jako, a obzvlášť teda my máme, že jako obrovskou výhodu toho prostředí, ve kterém se jako pohybujeme, že my fakt můžeme přijít a udělat takhle prostě a mít ten projekt, čo. Takže, no a fakt jít a jako využít tý situace, nebo tý příležitosti, prostě vyzkoušet to, jako co nejhoršího se může stát. No, tak jsem nakoupila pár klubíček, který mi teď budou ležet doma, ale jako to asi za mě prostě. Fakt se toho nebát. Jo, a určitě bych i přidala to, že nemusí to být všechno perfektní. Prostě nikdy nic nebude perfektní. A já třeba osobně jsem s tím dřív dost bojovala, že dokud to nebylo úplně tak jsem nemohla udělat nic, nemohla jsem ani s tím jít třeba ven nebo takhle. A u tady toho projektu bych řekla, že jsme byli hodně takový jako OK, jako ať máme logo, ať víme, jak to chceme, aby to vypadalo. Máme společnou tu myšlenku, ale jako nemusím tady mít úplně perfektní všechno, grafiku nebo tak. Prostě jsme dělali to, jak jsme v ten moment nejlíp uměli a vždycky se to nějak vyvrbí dál, že je to prostě nějaký vývoj a jo, jakože netrápit se, že to není takový, jaký si vysnívá, že to bude za 3 roky třeba. Mm-hmm. To mi přijde úplně vlastně super, co si řekla Miki, že my jsme, že ho chtěli mít ty štítky taky třeba, protože nám přišlo jako, hej, bez toho štítku to prostě je trapný, že jo, to je jenom nějaká kabelka tady. Ale, takže vlastně my jsme jako překonali tohle, že jsme jako hrozně chtěli mít ty štítky, ale prostě byly jako relativně drahý, že jsme si říkali, to je prostě blbost do toho teďkon investovat, když vlastně nevíme ani, jestli se to tím lidem bude líbit. Takže jsme právě využili toho, když se jako objednávali ty naše blízký jako kruhy přátelský, rodiny a vlastně jsme jim říkali, jo, tak teďkon to dostanete bez štítku, ale prostě tím, že vy si od nás tu kabelku koupíte, my si pak ty štítky můžeme dovolit a pak máme tam třeba došijeme. Jo, takže vlastně taky v životě bych asi do toho nešla, když by toho nebylo přesně, jak říkáme, jako všechno vymazlený, ale vlastně i jako vidět, že ani těm zákazníkům to nevadilo, že jako byli rádi součástí toho procesu, podle mě. Kromě ty jedný paní, co si stěžovala. Oh, to bylo teďka. Ne, tak jako to bylo naprosto. A za to jsme jako srozumitelná. Jo, já úplně chápu a jsem moc ráda, že naopak jako sebrala tu kuráž a prostě nám napsala. Myslím, že to bylo jako. A to se ani nemyslím, že bylo o kvalitě, spíš o té představě. Jako. Zase rozdílné očekávání. Jo. Jsme od toho zas. Komunikace. Jo, komunikace. Protože přesně jak máš ten, když je ten custom přístup, tak v tom to je ještě obtížnější, že to je prostě něco, co je v té hlavě toho zákazníka, ty mu do ní prostě nevidíš, takže nemusíš se hned na poprvý pochopit. A myslím si, že je to úplně normální a pochopitelný, když k tomu ten podnik, my, přistoupíme tak, jak podle mě jsme k tomu přistoupili, že jo, OK, to se nám nepovedlo, tak my to napravíme, my to uděláme podle těch představ. No. Bude to dobrý, zase budeme kámoši. Super, děkuji. Kači, ty jsi zmínila, že jsi četla tu knížku a to vám taky dáme do popisku. A jakým dalším způsobem se ještě vzděláváte nebo se snažíte udržet jako s těma trendama vlastně ve vašem oboru? Tak tím, že hodně využíváme ty sociální sítě, že jo. Využíváme i rad starších, takže třeba konkrétně Šimon, že jo, který tady byl nedávno taky u vás, tak ten vím, že nám hodně pomohl vlastně s tím naším celkem jako konceptem, jak ty sítě vést. Takže bych řekla, že hodně využíváme jako i tady komunitu, prostě týmy, protože spoustu lidí dělá v tom digitálním světě, Green Glass dělá taky, že jo, produkty. Takže hodně se ptáme v okolí, právě knížky taky jsou jako super zdrojem. Hlavně i to jako myslím, že Šimon to taky tady zmiňoval, jako sám konzumovat, že jo, ten obsah, tak člověk tak jako navnímá, jaký jsou trendy, na co ty lidi dneska jako slyší,
a tak. A mimo to tam jsou kolikrát taky, že dneska se s tím jako roztrh pytel, prostě každý umí dělat sítě, každý umí biznis, takže jako kolikrát se najde i na těch sítích nějaký kvalitní návod na to. By s tebou Šimon nesouhlasil, ale... Je pravda, že říkal, že převažují ty, který to nedělají dobře, to je pravda. Ale my právě máme přístup k tím, co to dělají dobře, takže už si to umíme líp. Takže moc děkujeme všem tým trenérům okolo nás, protože díky tomu jsme lepší a lepší. A co vám osobně pomáhá překonávat nějaký těžší situace nebo stres kolem toho projektu? Mně osobně pomáhá to, že jsme v tom spolu, že to není, nebo nechci říct jenom moje zodpovědnost, ale že je to nějaká přesně ta týmová práce a to je asi i to, k čemu jsme tady vedení, že nemusíte být na všechno sami a že vlastně nikdy nikdo, kdo se stal úspěšným, to neudělal sám, že vždycky má za sebou ty lidi. Takže mě hodně pomáhá, když mám nějaký problém, tak ho hodně, vždycky hned píšu Kačce, Kačí, pomoc, co s tím budem dělat, nebo tak. A pomáhá mi, že navzájem se jako uklidňujem. To bude v pohodě, hele, prosím tě, easy, uděláme tohle, tamto. A nebo teď zkoušky taky, hele, v pohodě, prostě si k tomu sedneme, to zvládneme. A vždycky jako mi přijde, že jedna panikaří a druhá tu druhou uklidňuje a tak. Takže jsou to lidi kolem mě osobně to pomáhá. Jo, já s tím hodně souhlasím. Já jsem takový jako nervák, ale většinou právě, když jsem sama, nemám jako před kým hrát, že je to v pohodě, takže tohle mi dost jako vyhovuje, že můžu být vždycky ta statečná, nebo naopak je to třeba Maggie. A pak taky vlastně jako si uvědomit, o co jde. Jo? A to tak jako i obecně v životě, ne? I když se to netýká jenom projektu. Tak fakt si prostě vzpomenout na to, že jsme to malinký zrníčko písku na nějakým rotujícím šutru a že vlastně to, jestli tu kabelku pošlu dneska nebo zítra, je úplně jedno. Jako vždycky je to zase o té komunikaci, prostě tak napíšu, že z nějakého důvodu se to musí opozdit. Jo, takže... Hakuna matata. Hakuna matata, jak řekli Tanzány. Jo, a hlavně i se furt snažím jako myslet na to, že děláme něco, co nás baví a chceme, aby nás to bavilo, tak si z toho prostě to peklo nedělat. Super, děkuju. Co má teda teďka udělat člověk, kterýho jste namotivovali, aby si koupil kabelku? Napište nám na Instagram do direktu. Slidni do DMs, takzvaně. Přesně tak. Projít si naši nabídku, co máme na feedu. Tam jsou, myslím, všechny modely kabelek. A vyber si tu svůj a napiš nám. A nebo, jestli nějakou custom, tak si vymysli, jak to má vypadat. A do 14 dnů je tvoje. Ještě něco, co byste chtěli vzkázat posluchačům nebo divákům Timmy Talks? Jestli máte nějaký nápad, tak si najděte kámoši a jděte do toho společně. Přesně. A se trošku vracíme vlastně k té otázce, prostě se nebát. A zkuste dělat to, co vás baví a zkuste z toho udělat svoje živobytí. Super, já vám moc krát děkuju, holky, že jste nás podsili svojí návštěvou. A moc krát děkujeme Provozně ekonomické fakultě České zemědělské univerzity za to, že můžeme využívat tyto ty krásné prostory. Děkujeme Vojtovi a Martinovi, našim mistrům zvuku. A především děkujeme vám, diváci a posluchači, že jste nás doposlouchali až sem a budeme se těšit u dalšího dílu. My děkujeme tobě, Áďo, za příjemný rozhovor a za pozvání a posluchačům a divákům za poslouchání a divákování. Moc děkujeme. Tak jo, ahoj. Ahoj. Pa, pa.